příběh fotografií, které způsobily průlom ve světovém výzkumu slunce. Já chci vidět, co se tam děje, a to mi ta matematika umožňuje. A jejich autora, českého fotografa, profesora Miloslava Druckmillera. Na první pohled by se mohlo zdát, že všechno zajímavé se děje uvnitř slunce. Ale to kupodivu není pravda. Premiéra dokumentárního filmu Helios. V úterý večer na Dvojce.